Krieger. Tady úplně volný Raskov. Je ho nahozen, na Müllera, to je Čarovac, Bukac. 1-0 pro Vítkovice. Čas 13:33. Bezbrankový stav zrušilo právě cizinecké komando. Kurzovový razy na hlavu, znovu úspěšná dorážka z prostoru slotu. Čas 14:08. Horký. A u Králova střela, to je první golová šance a nakonec to není jeho. Zdeněk Otal doštouchal kotou za brankovou čáru. První gol Komety v téhle sérii, čas 29:49. Ale výborná práce Luboše Horkého, který přečetl chybné rozehrání Vítkovic a právě s jeho hole započala tahle akce. Spíš je to neskutečná zhoda okolností, že podobný typ zranění je neustále u různých hráčů. Müllerová střela, gol! 3-1 pro Vítkovice, Petr Müller. Čas 43:43. Americký kanonýr se prosazuje poprvé v play-off proti Kometě. Hrbas. A gol! Marek Hrbas a přesná rána od modré čáry. Čas 46:32. A Kometa znovu stahuje ztrátu na jediný gol. A možná ještě Jakub Fleck tečoval, protože právě on vede tuhle řadu hráčů Komety. Hrbasova rána od modré čáry a Jakub Fleck, který se tam někde pohyboval v předbrankovém prostoru. Ne, tohle je Hrbas. Jednoznačně, jeho čistý čas. 46:32. Z prvního momentu Ondro se měl za to, že to muselo být někde tečovaný, jak si Aleš Teska vyjel, že se tak ohlídl po té střele, on vykoukl totiž tou levou stranou a příliš odkryl tu pravou v momentu, kdy Marek Hrbas vystřelil ten kotouš a trefil opravdu náramně. Teprve druhý gol Marka Hrbase v play-off 35. zápase.